What the hell's going on? Where's Anderson? Where are we going? Hey! We're leaving. Leaving? What's going on? Anderson wants us to go to the Citadel. Get help for the fight. Bullshit, he wouldn't order us to leave. We don't have a choice. Without help, this war's already over. Forget it. Drop me off someplace. Enough! Don't you think I'd rather stay and fight? We're going to the Citadel. You want out? You can catch a ride back from there. Commander! Joker, that you? Alive and kicking. Got an emergency transmission from Admiral Hackett for you. Patch it through. Shepard, sustained heavy losses. The force was overwhelming. There's no way we can defeat them conventionally. Anderson's already ordered me to the Citadel to talk to the Council. First, I need you to Lance outpost on Mars. Now we lose control of the system. Yes, sir. I've been researching the Protheon archives with Dr. Tassoni. We found a way to stop the Reapers. Only way to stop them. Contact soon. Hack it out. Joker, set a course for the Mars archives. Mars? Roger that. This is loco. Why Mars? What does he think we'll find there? I don't know yet. But if it helps us win this war... Grab your gear. Contact from the base, but we've got a massive storm headed our way. How long till it hits? Half hour tops. After that, we're gonna have difficulty keeping up comms with the Normandy. Understood. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám. Mé jméno je Double a vy právě sledujete video, které mám přinášet Wandergames.cz. Dnes se podívám opět na Mass Effect 3. A to teďka končí na Zemi a to na Marsu. Mohli jste vidět, jaký byl náš úkol. Odjížděli jsme ze země. V minulém videu jsme se s ní zklamaně loučili, protože jsme ho viděli ve spárech Reaperů. Takže skutečně zklamání, nebo já nevím, jak to vám měl popsat. A nyní nám dal Admiral Hackett, který vlastně vedl celou tu obranu. Jsou obranu za zemi. Tak, nám dal úkol, aby jsme šli na Mars, že je tady nějaká zbraň, která by mohla Reapery zastavit. To, co nebude to krátká hra, jak si myslíte. Tak dobře, tady máme první zbraň, Mantis. Vezmeme si ho, jasně, jako je. Protože ten se nám hodí, můžeme všech dvě zbraní, není to jako multiplayeru, 7 plus 2. Samozřejmě lepší, když máme jenom dvě, protože nemáme nižší ekvy. Ale my si vezmeme víc, jak...
starý dobrý známý. Holy shit, they're executing them. OK, právě to, co teď uvidíte, teda pokusím se o to, bude tak trošku strategický mod. Já to udělám jednoduše. Jo, takhle se to dělá. Tak. Ty. Jo, ty. Co máš? Nevím, ani to nezjistím. Tak jde skvělý. A to já mám. Co mám já? Ne, co mají oni tady? Sniperku si vem, jasně. Jsem na toho, že? Takže ty. Tak. Ty. Tak. A já. Tak. Vy jste nespoupracovali. Jste taky kýmovniče. Headshot. Dobrý, ne, zatím. Headshot. Trošku akce. Ano, tohle skupy patří k Vanden Darku, takže žádný spoiler. Boop, čau. Jsi na boop, boop. Good question. You don't know? Výborně. I'm not with them anymore, Ash, if that's what you're asking. It wasn't. But we've got a shadowy terrorist organization infiltrating one of our top research facilities. I think that warrants a bit of suspicion. Look out! Look out? Ah, that's a... To, o čem spovídají dál, to je moc složitý. Dobrý, to ne, ale nikdy to neudělám. OK. Já jsem ten strategický mohl, protože jsem využíval, na něj využívat nehodlám. Protože se rád to rytu, já jsem na poli. Jak je tady trošku více akce, tak je to se jípecké, ne? Tak to je možná trošku problém. Ah, jsem mrtý. OK, hned sniperku. Jinak tahle tam se bude celá, možná ji rozstřím na pár díky, uvidíme, ale bude celá. Bude celá, udělám ji dneska celá a celou a to, protože jsem se rozhodl. Sir Shepard. About what? Cerberus may be pro-human, but they're no friend of the Alliance. Do you know what they're doing here? What makes you think I know what they're up to? You worked for them. How am I supposed to believe you've cut all ties? Let me be clear. I didn't work for them. I worked with them. And I don't anymore. And I have no idea why they're here now or what they want. Commander Shepard's been under constant surveillance since coming back to Earth. No way they've communicated since. Sorry, Shepard. I just... I shouldn't have to explain myself to you, Ash. I do. It's just that. Easy there, Lieutenant. She's with us. Shepard, thank the goddess you're alive. Liara. I was worried when the reports came in. They hit Earth hard. Yeah. It was difficult to leave. Ashley, I'm sorry. But
Why'd you come here? Hackett ordered us to come. Said you'd know what was going on. I do. Hallelujah. Some answers, finally. Maybe. I've discovered plans for a Prothean device. One that could wipe out the Reapers. Here on Mars? In the Prothean archives, yes. We've known about the archives for decades. Why now? Process of elimination, mixed with a little desperation. When I got the data on the Alpha Relay incident, I knew I had to do something. Hackett knew it too. He contacted me, asked me if I could help him find a way to stop the Reapers. My search led me here. Hackett got me access to the archives and kept me updated on your status. I meant to come see you, but... I was under house arrest. There wasn't much I could do to help you anyway. I suppose you're right. In any case, my work paid off. The archives are full of data, an overwhelming amount. I think I found what we need. Sounds like this weapon might be our best chance to blow the Reapers to hell. It's not a weapon, not yet. It's plans for a device, a blueprint. It's more than we had a minute ago. How do we get it? The archives are just across that tramway. Assuming Cerberus hasn't locked it down. What are they after? Yeah, they seem hell-bent on catching you. They want what I'm here for. What we're all here for. But why? The Protheans came close to defeating the Reapers. They had plans to destroy them, but ran out of time. And anything powerful enough to destroy the Reapers... just might be something Cerberus would be interested in. So it's a race to the archives. We've got company. Bring it on. Not this time, James. What? Get back to the show. Cerberus beats us to the archives. I need you covering the exits. But... now, Lieutenant. They're getting closer. We should take cover. Looks like they found us. Neptis nějaký je nevím, no, protože sám to nevím. No, tenhle. Chris Google se nevím. OK, využijeme novou schopnost, naši nové hrdinky. A hrdinky. Tak, to jsem si nevzal moc do zbraní. OK. Zachu, kombinovat tak, že hrdinky. OK, tak. A tak. To udělal. That's all of them. Jo, výborně. Let's find a way up. To jsem nevěděl. Aktivujeme si ty náboje. Náboje aktivovány. OK, prohledáme to tady, protože může tady být nějaké body. A vidíte, já vám to říkal. 100%. 100% experience. OK. Tam jsme si nezastali, protože když jsme vylezli, tak bychom to nečekali, protože jsme to museli aktivovat a já to nechci předlužovat, proto vám to tak jen stručně vysvětlím. OK. To byl mega jump. Dobrý. Myslím, že máme tři. Ne, sranda. OK, tam na druhé straně už nic není, tam to vím. Halo. Asi ho zabijeme. OK. To se vytvíjí. Pojď tam. Spadnej. Máš ho zabít. Dobrý. Žiju. Jak to si tady nezabít? To je hrozně, když tady někdo dělá takový předmety. Kopiček, jel, hel, hel. Skoro si náladu. Vlastně to byl Skype. A byl jsem, že jsem okamžitě vypne, protože bych to nechtěl takhle... prodlužovat. Jo, to je to, co jsem chtěl říct. Jinak máme katonu, zbraň úplně k ničemu, ale co už. Woohoo! Woohoo! OK, to jsem přesně chtěl udělat celou dobu.
zbroj. To tady můžu takhle naláznout. Co to je? Shuriken, co nám hodí? Equip. Tady se nám fakt všichni zbraně teďka hodí. Tady teprve sbíráme zbraně a různý výmožnosti. OK, tady už asi nic není. To je přijdeme dalšímu další kasině. Shepard, see if you can gain access to the pedway. I can't seem to unlock the live feeds, but... Hey, did you see that? Who's that woman in the vid? That's Dr. Eva Corey. She got here about a week ago. Any luck? Pedway's been locked out. All right. Looks like there's construction nearby. We can get out on the roof. We can find a way around from there. Great. Let's move. Okay, tady tohle to byla taková cutscena, ve které jsem teoreticky mohl mluvit, protože to bylo jen takový, to musel se pohnout tam, aby jsme byli tam. Okay, let's move. Výborně. To jsme přesně potřebovali. Jak to, že se to nemám? No, proto jsem si říkal, že si myslel, že už si tu hru nepamatuju, já si přece jenom pamatuju. Ale... Vasko! Oh yeah! Máme masu. Neptejte se mě, fakt se mě neptejte, já jsem mě nastavil nějaký vlastní masu, takže... Juhu, přestřelka. To mám rád. No, není zajímavý. OK, jdeme dál. Ah, fuj. Barely. Storm's causing interference. I didn't read that. James, repeat. This airlock shouldn't be open. Doesn't look like it was forced. No, you have to override security protocols. Okay, snažili jsme se spojit s Jamesem. Nám řekl, že se nemůže dostat na... Nemůže se spojit s Normandii. Takže z toho tady nemůže si chtěl říct. A to... To, co jsem na to nepřišel, co chtěl zkoušet říct, ale určitě chtěl něco říct. To jsem vám to vysvětlil, že? OK. Mám baterku, to znamená, myslím, že... Ne, jsou dvě mise, ve kterých máte baterky. Jedna je tahle, a druhá je ještě hodně daleko. Je tady se ho dostaneme a když se ale nic má na to. Proč mám brokovníky na dálku? Taky nevím. Jinak tu videu velký zdraví. Jedal. Ano, že ne. Ale... Vždycky jsem to chtěl říct. Ne, stranda. Prostě se tady objevila. Ale bylo mám možná do toho videa i mnou. I spent most of my time researching alone, translating. I'm still not clear on what you discovered. Bits and pieces, really. Clues. It took them centuries to conquer the Prothians. In that time, the Prothian survivors searched for survivors. Can we see more of each of these bits? Squat. Moho teoretický. Okay, co všechno máme? Kryvámo nemáme. Všechno je všaký máme. Co je? Jo. Tak si dal jsme... Jasně. Tak už vím, co to je. Co se hodí třeba na brokovnici? Ok, shockwave si dáme, protože ten je dobrý. Recharging. Tady si dáme. Kryáčka se nám taky k něčemu hodí určitě. No, bych chtěl. To ještě nemůžu. Ok, a tohoto si vezmeme. Confirm. Ještě tam byly prohloky. Yeah, auto-level up. Yeah, auto-level up. Dobrý. Máme to. A vy si právě to užijte kartu jenom. There we go. We have access to the labs. They'll take us right to the tram station. Hey, looks like there's a recording of what happened here. Security station. Come in.
We're seeing some odd activity down here. Our security protocols just kicked in. Everything's locked down. Doctor, I'll get you a report as soon as... I guess we know how Cerberus got in. I should have realized it when I met her. I was just so focused on finding a way to stop the Reapers. Stopping the Reapers is the only thing we should be focused on. It's not your fault. But what if we're wrong? What if there's no way to stop them? What if these are our last days and we spend them scurrying around trying to solve a problem we can't fix? Come on, Liara. I know. I shouldn't think that way. I don't know how you do it. You've always stayed focused, even in the worst situations. When there's so much at stake, I just think about what I'd lose if I fail. That's a terrible burden. We'll stop them, Liara. Together. Thanks, I want to believe you. Okay, doors open. We can get to the labs and tram station through there. Good. Let's move. Kdo si to přehodil like? Díky. Ne, lidi, vážně. Já musím počkat, až bude čeština extendedka, pak se možná dám, protože i pro mě je to lepší. OK, zbraně, dám si to zbraně. Tyhle ty, co právě uvidíte, ty mám z balíčku, kterého jsem dostal. Jak příjemné to vidět, že? Necháme si. Tohle nechci. A my se vrátíme. OK, lidi, já si právě teď uvědomuji, že jde. No, je to teďka tak na hubu, ale je docela doba. Já bych chtěl jít už celkem spát. A zítra jdu stejně do práce, takže jestli vám to nebude vadit, jestli mi to prominete, tak tohoto byla, jak se říct, to je konec videa. Takže já doufám, že se vám líbilo, určitě na to, co budu to takhle, tak dále. Čau.